Strana 46, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Ačko, kolik? 200 korunových bankovek je 10 000 korun. 200, čili 200 korunové bankovky. No, to by mě zajímalo. Takže jak to udělám? Tak 10 000 vydělím těm tou hodnotou Jedné bankovky a zjistím jejich počet. Tak, jak to udělám? Velká čísla, ale pozor, tady jsou nuly, tady jsou nuly. Tady můžu ubrat dvě nuly, tak je uberu i tady. Zůstalo mi 100 děleno dvěma, takže to je jako 10 děleno dvěma, 5 a 0 k tomu. Takže 50 200 korunových bankovek je 10 000. Zkontroluju. Mhm. Mm Dobře, tak ještě B. Tady je taky nějaké dlouhé slovo, takže pozor na něj. Kolik? 5 korunových bankovek je 10 tisíc korun, takže to už je lehčí. 10 tisíc děleno 5 bankovkami. Tady Uberu, ale vy už to víte, to je jasný. Tady Uberu 3, 10 děleno 5 rovná se 2, takže 2 pětitisícové bankovky, ano, pět tisíc a pět rovná se 10 tisíc, no, pro jistotu zkontrolujem, ano. No, takže víte co, C a D sami. Máte vypnutý video, že jo? Tak, a jdeme, jdeme kontrolovat. Tak, jak jste počítali to C, -čko? jaký příklad? 3500, no a ty bankovky byly jaké? 50 korunových mincí, ne? Takže to nebyly bankovky, to byly mince. Takže děleno 50, poškrtali jste 0, 35 děleno 5 rovná se 7 a 0 k tomu, jo? 70. No a 8 tisíc jste potom dělili jakými tady mincemi? 20 korunovými. Takže děleno 20, no tady toho taky moc nepoškrtám. Po jedné nule, 8 děleno dvěma 4 a dvě nuly k tomu. 420 korun je 8000. To je pěkná hromádka. Mhm. No, tak fajn, tak můžete třeba počítat. Podívejte se do kasičky, podívejte se, kolik tam máte peněz a můžete, můžete to podělit. Docela zajímavá slovní úloha, praktická.